Take me from my girl, I got a heart screaming, oh.
vedli krátkou ukázku z cvičícího programu Jumping. Cvičení na speciálních trampolínkách, to jste asi poznali. Jsou úplně nový, dneska poprvé použitý. Je to jiný než ty naše původní, takže to bylo možná trošku vidět. Kdyby někdo chtěl, tak si můžete vyzkoušet jumping. Cvičíme každou neděli, středu a čtvrtek tady v kulturním domě. Mám tady, když tak, reklamní letáčky. Předchází tomu rezervaci na jednoduchém webovém odkazu, kde si zarezervujete trampolínku, abyste na hodinu mohli přijít. To je všechno, já děkuji za pozornost. Hezký den všem. A děkuji holkám hlavně.